Pokus číslo 54, tak snad to teďka vyjde. Čau, já jsem Kuba a jsem účastník kurzu zapalovač z roku 2019. A o čem je vlastně kurz zapalovač? Ten kurz zapalovač je nabitý víkendový kurz pro začínající vedoucí. A na tomhle kurzu získáš spoustu nových zkušeností o tom, jak fungovat v oddíle, jak komunikovat, pracovat s dětma, jak vytvářet hry, programy a tak dále. Těch témat, které se na kurzu probírají, je neskutečně mnoho. Pak taky poznáš nový lidi z jiných oddílů a organizací, takže zjistíš, jak to funguje jinde, získáš nový pohledy a zkušenosti. Na kurzu se vlastně střetávají lidi z různých organizací, ať už to je Scout, Pionýr, Mladí ochránci přírody, lidi z asociace TOM. A co mě dal kurz zapalovač, tak určitě mi pomohl si uvědomit, kdo je to vedoucí. A taky mi pomohl v komunikaci. A poznal jsem tam spoustu nových lidí. A tenhle kurz jsem si neskutečně užil a jel bych na něj klidně znova. Takže neváhej a přihlaš se. Čau.